Bratře, prosím tě, tam vlevo v poslední řadě, buď tak laskav a opust to místo. To místo potřebujeme volné. Děkuji. V stredu 10. novembra mohli diváci v Čačianskom dome kultúry vzhliadnuť výbornú hru v podaní divadla Boleslava Polievku s názvom Pro dámu na balkóne. Komédiu plnú nezvyklých situácií, gagov, dialogov a rekvizít. Pritom hlavný odkaz je vlastne plný nostalgie, romantiky a skrytej nenaplnenej túžby. Celé svoje snaženie a úsilie venuje majster dáme na balkóne. Dáme, ktorá sa ani neobťažuje prísť sa pozrieť. Dáme, ktorú ani diváci neuvidia. Ale keby náhodou prišla, musí byť všetko dokonalé, aby nespokojná zas hneď nezmizla. Po celú dobu predstavenia sledujeme metaforu života jedného muža. Od detstva až do smrti je prevádzaný rôznymi motívmi, od motýľov po balóny. Bolek Polívka spoločne s členmi svojho umeleckého súboru vymyslel a zostrojil neskutočné množstvo tých najneuveriteľnejších rekvizít a pomôcok, ktoré dokáže naplno využiť vo svojich hrách. Lietajúce motýle, lastovičky, vrzgajúce kolená či iné ľudské kĺby, lietajúcu posteľ, prenosný vypínač a mnoho ďalších. Bolek Polívka využíva naplno svojich baletných a gymnastických schopností. Keď uvážime, že mu pomalu ťahá na 60-ku, sú jeho telesné kreácie o to obdivuhodnejšie. A samozrejme po zásluhe vyvolávajú v hľadisku búrky smiechu a odmenujú Bolka spontánnym potleskom. Okrem svojho pohybového nadania dáva na 100% vyniknúť aj svojmu retorickému umeniu. Ku každej postave má svoj bytný a nezameniteľný žargón, intonáciu, silu hlasu či slovnú zásobu. Na javisku sa tak pohybuje raz ako malé batoľa, vydávajúce neartikulované zvuky a inokedy zase ako umelec, hovoriaci svojou rečou z branže. Všetko je pritom prirodzené a nenútené, žiadne zbytočné gestá alebo slová. Všetko je presne v tých medziach, v ktorých má byť. Co je? No tak se pořádně probuďte, začneme, jo? Druhá polovina. No? No. Přišla? No přišla. To víte, že je tady. Přišla. Ano. Jste. Přišla! Já nevěřím svým uším. No, přišla. Přišla.
po skončení predstavenia, ktoré od divákov zožalo obrovský potlesk, sme sa stretli s majstrom Polívkom a položili mu niekoľko otázok. Výborná hra. Kde ste zobrali vlastne námety na tieto všetky scénky? Odkiaľ beriete námety na svoje hry? No, tak jak na ktorou. Tady tohle je spíš takový, jakoby nejaká autobiografie, taková vymyšlená. To je těžko, kde no berou, neberou. No tak to, jak to přijde. Tak jak to přijde, tak mi něco napadne, tak a zdá se mi, že by to mohlo být dobrý, tak to tak udělám. Táto hra je, povedzme, dosť taká náročná na spoluprácu medzi osvetľovačmi, v podstate na spoluprácu celého tohoto tímu, tie rôzne efekty, rôzne tie vaše kostýmy, rekvizity. Spomeniete si, povedzme, na nejakú príhodu, či už z nejakých premiér alebo z nácvikov, čo sa vám taká zaujímavá smiešná stala? No smiešný to není, pojaž delo život. Teď zrovna předevčírem. No, teď mě málem zabili, jednou mě zabili málem v Itálii, kdy mě tam na ty židli, tak jsem se houpal nad divákama na ty židli, takový na ty barovi a už to radši nedělám, protože to nějak špatně, to bylo jištěný jima klukama, Barenem Fredem, oni to pustili a to bylo ještě vyšší pódium než tady a já jsem padal vlastně doli nějakým zázrakem, jsem se dokázal dostat do uličky z ty židle, to není legrační, to je o život. Možno ste mi teraz nabehli na otázku, že predsa už nemáte 20 a predsa na tom javisku vy predvádzate také rôzne tie akrobatické kúsky. Vy musíte mať na to nejaký špeciálny talent, či ste to nejak tak dlho nacvičovali? Tak príroda to myslím, že spíš. No tak taky to, tak jezdím na koni, tak sem tam cvičím. Niekdy cvičím míň, niekdy zase cvičím víc. A teď zrovna mám období, kdy vôbec necvičím. Ale jezdím na koni, dá. Kde vlastne vznikol, ako ste sa vy vlastne dostali k herectvu, kde to bolo, že aj bude zo mňa herec? To tak sa nikdy nikomu asi nestalo, že by bol aj bude zo mňa herec. Tatínek ochotník, ja som byl ochotník, tak sa mi tak dařilo a niekto říkal, sakra, ty bys to mohol skúsiť na tú školu, pretože si šikovný, niekto ze Zlína tehdy z divadla pracujících. No a tak som to skúsil a dokonce mne to vyšlo, což bylo pro mě příjemné a taky docela překvapivé. Jaké bylo publikum v Čaci? No my tady hrajeme rádi jako na Slovensku, když jsme hráli poprvé, tak mám dokonce Miša Malicher, takový náš slovenský manažer, dá se říct impresario slovenský, který se tady narodil v Čaci, tak nás pozval poprvé do svého rodného města, tak si dal záleží na tom, aby nám bylo dobře, vidíte, tady máme chlebíčky, máme tady jablíčka, dostali jsme květiny, dostali jsme krásnou krajinořezbu. Tak jsem rád. Taky už se těším domů na farmu, na koně a na děti a na Marcelku. Víme, že máte farmu, kdybyste se nám troška... To mění v nějaký životopisný rozhovor. My chceme, abyste se nám troška pochválili. No tak to nevím, no tak máme stránky webové, farma je tam, tam to je pro koně, samozřejmě pro zvířata jiná, je tam dobře dětem, je tam dobře dospělým, je tam dobře sportu i kultuře, tak hrajeme tam čas od času divadlo, pořádáme výstavy, tak je to takový naše zábava. Teď jsme tam přistavili takovou věž, která bude hrát ve filmu pokračování dědictví, tak se tak snažíme, no, tak se bavíme tím. Ja som to chcel spomenúť kvôli tomu, lebo som sa niekde dočítal, že to je vlastne taká vaša srdcová záležitosť, samozrejme, myslím, že aj okrem herectva. Čo chystáte, či už sa to týka divadelnej tvorby alebo filmu? No, my máme teď premiéru divadelní s Pavlem Liškou, hrajeme na taký peca, to je takový představení, pracovní deník, bych to nazval, o českém lvu, o těch prestižních cenách, kde dostávají herci, režiséři, producenti a dostávají ceny Český lev, tak my jsme to kdysi nedávno, vlastně loni jsme to s Pavlem moderovali, tak mě napadlo, že by z toho mohlo být pěkný představení o tom, jak to vzniká, o tom, jak je nervozita, trošku jsme si to děláme samozřejmě srandu. Hraje tam i režisér toho filmového, toho televizního přenosu a vlastně majitel práv na toho Českého lva, Vachler, Petr, tak se tím docela bavíme, no. A chystají se teď, nevím, nějaký se roztrpitl s různýma nabídkama pro mě do filmu, tak pořád mě někdo, teď zrovna, když jsme byli tady 4 dny na Slovensku, tak pořád mě někdo volal, že chce, aby hrál nějakou roli velkou nebo hlavní, tak uvidíme, no. Tak zrovna Vejděle chystá film a tak.
No a my se snažíme teď, jako, nebo já teď dokončuju, víceméně dokončuju takový volný pokračování toho dědictví po 20 letech, tak vzniká takový scénář, který je pro mě aspoň docela zábavný, a když to někoho s tím scénářem seznamuju, tak se docela baví, tak doufám, že to jednou natočím a že se budete bavit i vy. Mělo by to být československá koprodukce. Budeme točit tak v létě a na podzim by se to mělo točit, no tak to by mělo, jestli to bude po Vánocích, nebo to už potom se určuje, kdy je nejlepší měsíc na to uvést to, aby tam nebyla zase mnoho filmů konkurenčních, tak ono se to už je taková alchymie toho té distribuce. Zdravím televizu vašu televizu vašu, která je i naša, vaša.